sotva 5% obyvateľstva sveta je dobre obuto. Podnikateľ, tvorca komplexu múdrosti nazývaný Batizmus, to bol Tomáš Baťa. Aj partizánske bývalé Baťovany sú navždy späté s jeho odkazom. Od narodenia zakladateľa obuvníckej firmy uplynulo už 140 rokov. Pri tejto príležitosti sme navštívili mesto Zlín, ktoré vyrástlo pod jeho rukami a kde ducha Baťu cíti dodnes. U Batí musíme hľadať to jeho myšlení hlavne. Jo, to není to podnikání samotné, ale to, co je zatím, to, co on měl v hlavě a jakým způsobem to dokázal promítnout do toho svého biznisu, do toho vývoje té firmy a jak hlavně s těma lidma uměl pracovat. Dokázal každého toho spolupracovníka nebo lidi, kteří přicházeli k firmě, ocenit jako člověka, jako individualitu. Že prostě ty lidé opravdu nebyli bráni, jak se mnohdy špatně traduje, jako stroj. A že si u Baťů nejvíc vážili charakteru. Tomáš Baťa kladl na takové ty sociální zázemí zaměstnanců firmy obrovský důraz. Samozřejmě se staral o jejich bydlení, dokázal se postarat také zajištěním sport, kulturu. Tohle to všechno v tom Zlíně bylo, říkalo se tomu tady Amerika ve Zlíně. Písal sa rok 1894, keď súrodenci Tomáš, Anna a Antonín založili v Zlíne malú dielňu s obuvníckou výrobou. Vtedy ešte netušili, že tým vybudovali základy celosvetového obuvníckého impéria. První takový väčší nebo veľký úspiech byl až za první svetovej války, to znamená po 20 letech. Teprve Baťa dosáhl nějakého většího, viditelného úspěchu. V několika zemích, v Jugoslávii, ve Švýcarsku, ve Francii, v Polsku, v Německu, v Anglii, kde ještě v Maďarsku, postavili prostě takový malinký Zlíny, nejenom továrnu, ale i to bydlení pro ty lidi, tak jako jsou Baťovany nebo partizánské, co podobného. A tam se ty boty začaly vyrábět. V afrických krajinách, kde postupne vznikali nové fabriky, si ľudia vážili Baťu nielen preto, že priniesol prácu, ale aj ďalší rozvoj. A v té zemi si takých cenili, že si je dali do abecedy. Že za B byl Baťa, jo? Oni tomu asi říkali bota, ale to byl Baťa. A tady byly Salu Baťa sandály, které se tam vyráběly. Takže dvě písmena abecedy byly ovlivněné tím Baťou. Firma mala často prednosť pred jeho súkromným životom. Manželka Mária však bola tá, ktorá za ním stála a pomáhala mu riadiť firmu z pozadia. On díky ní měl vlastně zázemí doma, ona řešila spoustu těch sociálních otázek, spoustu otázek týkající se dneska, bychom řekli, charity a odpovědného přístupu k zaměstnancům, takže ona byla opravdu takovou tou, jak se říká, že za každým úspěšným mužem hledají úspěšnou ženu, tak u nich tohle platilo. Kým osobný život Baťu sa sústredil v priestoroch jeho vily, kde dnes sídli nadácia Tomáša Baťu, riadenie firmy a výroba sa koncentrovali v areáli závodov. Budova číslo 21, nazývaná aj Baťov mrakodrap, sa stala po Tomášovej smrti sídlom riaditeľstva. Dodnes sa vo výťahu zachovala kancelária zriadená už pre jeho nevlastného brata Jana Antonína. Bylo tady umyvadlo napájené z rezervoáru, rezervoáry jsou na střeše té kabiny, je tady chladící vlastně box klimatizační a nádherná kartíková světla, ještě původní dochovaná, včetně tady toho nábytku, který vidíte. Ľuďom myslenie strojom drinu. To bolo jedno z mnohých hesiel, ktorými sa veľkopodnikateľ riadil. Neskrýval však svoju posadnutosť technikou. Tradovalo se, že když třeba koupil nějaký americký nebo německý stroj, takže ho přivezli do továrny a on ho se svými techniky v podstatě rozmontoval do posledního šroubečku, aby přišli na systém a na princip toho, na jakém ten stroj pracoval. S menom Baťu je spojená i architektúra mesta. Boli to nielen výrobné haly, ale aj tehlové domčeky, ktoré staval pre svojich zamestnancov, či obchodné domy, nemocnice, školy a kultúrne zariadenia. Měl vlastně takový svůj systém výstavby jak továrních budov, tak veřejných staveb a měl vlastně vyvinutý takový stavební systém, který vyvinulo jeho stavební oddělení s konstrukcí 615 na 615 sloupu, které se pak vyplňovaly různým vyplňovým buď zdivem nebo okny. Tomáš Baťa bol zástancom idei poskytovať výhody, ktoré závod ponúka stále väčšiemu počtu ľudí. Kto bude myslieť iba sám na seba a prestane slúžiť ostatným, stane sa nakoniec zbytočným.